Zaplaťte si štěstí, tam u pekelný brány, a na špinavý papír svou krví dejte cech. A užívejte blázni, než zazvoní vám hrany. Takže ještě jednou krásné odpoledne. Ještě jednou děkujeme, že jste za námi přišli. Děkujeme našim praporečníkům. Myslím, že to bylo důstojné zahájení celé akce. Děkujeme. Nyní předávám slovo svému kolegovi Oldřichu Lukášovi. Já na začátek jenom několik technických podrobností. Praporečníci zastupují řadu zajímavých organizací z celé republiky. Standardy si můžete prohlédnout zblízka, nesahat, prosím vás, ani na praporečníky a zejména ne na praporečnice, ale oni vám dají podrobné vysvětlení, odkud jsou. Teď ještě několik bezpečnostních pokynů. Několik pokynů v tom smyslu. Cílem této demonstrace absolutně není vyvolat nějakou provokaci a nějaké potíže. My chceme tím, co se tu bude dít, vlastně se stát tak trošku vzorem pro ostatní. Nechceme tady žádné rvačky, žádné vyvolávačky, které budou neslušné. Prosím vás, moc vás prosím, respektujte pokyny pořadatelů, to jsou ti v těch vestách, samozřejmě pokyny policistů, máme s nima velmi dobrou spolupráci, myslím, že všechno proběhne dobře. Ale pozor, všechno se může brzy změnit. Teďko bych... Já předám slovo zde hlavnímu organizátorovi dnešní akce, panu inženýru Janu Dlouhému. Vážení přátelé vlastenci, já vás zdravím. Já nejsem žádný hlavní organizátor. Mé ego skončilo tam. Ale je. Bylo to na radnici, kdy jsem podepsal svolávací papír. Jinak děkuju všem, kteří nám pomohli. Pan inženýr Oldřich Lukáš,
Julinka Karlovská, Marcelka Šerejbrová, skvělá Lenka Krejčíková, která nám natočila do svobodného vysílače upoutávku, Vítek Jirásek, který propagoval ve svobodném vysílači, Pavel Hlávka, který nám pomohl natočit spot pro CNTV, panu Ortekovi, který toho rozvíjel, a spoustě dalších, protože jedinec tuhletu akci nikdy sám neudělá. Děkuju. Děkujeme za potlesk pro pana inženýra Dlouhého. A nyní mimo program bych chtěla pozvat na pódium plzeňského zastupitele jedné... Já vím, jsme u Sparty, takže nevím, jako, ale dobře. Chce vám mimořádně říct, co se před pár desítkami minut stalo. Takže já pozvu na pódium pana Romana Bakalu. Je to velký fanda Viktorky Plzeň! No to jsem právě nechtěla ale, říkat, ale že jsme dneska, Sparty. Dneska jsou naši kámoši i Spartani. Vítáme vás. Určitě. Takže pan Roman Bakala. Krásné odpoledne všem vlastencům. Já musím v první řadě říct, že i když se jmenuju Bakala, opravdu nemám s krádeží OKD nic společného. A zároveň k tomu fotbalu. Já si myslím, že bychom měli zahodit spory a udělat takzvaný represmír. A ona dneska díky těm pořadatelům to tak vypadá, to znamená, my musíme táhnout za jeden provaz. A měl jsem zde vystoupit v rámci bezpečnosti, vzal jsem si slovo hned na začátku, protože zhruba před hodinou a půl jsme byli na jedné demonstraci, kterou pořádal Blok proti islamizaci na Palachovo náměstí, a tu demonstraci začali narušovat právě ty, kterých bychom se měli do budoucna bát, a to jsou mladí studenti, jsou to lidi, kteří si říkají sluníčka a jsou placení neziskovkami, které dotují cizí vlády, a tohle to si prostě nesmíme nechat líbit. A to je věc, která nás opravdu může v budoucnu dostat do velkých problémů, to znamená politické neziskovky a podobně. Co se odehrálo na Palachovo náměstí? Do řádně ohlášeného programu vystoupili studenti, kteří do oken dali transparenty, milují islám a tak dál. Dokonce pouštěli svolávací modlitby do mešit, a i když jsme na konci demonstrace upozornili na to, že budeme hrát českou státní hymnu, oni přesto do té české státní hymny zasahovali svými projevy právě reprodukovanou hudbou arabských okupantů. Je to ostuda, je to obrovská ostuda. Já musím říct jednu věc, a to je ta pozitivní. Organizátorům policie České republiky oznámila, že na tyto lidi podala trestní oznámení, a my, kteří jsme byli na té demonstraci, jsme svědky. Dámy a pánové, nechme si to líbit, Česká republika je naše. A koho země, toho víra. Díky, ahoj. Takže to byl Roman Bakala, který přišel strašně rozčílený z této akce. Opravdu velice, takže snad se tady mezi vámi trošku uklidnil. Lekla jsem se, že se tu něco děje, ale naštěstí nic. My vás teď seznámíme trošku s programem dnešního odpoledne, který bude velice rozsáhlý, ale nebojte se, nebudeme tu do 8 do večera, nebojte se, budou příspěvky, budou prostě tady významní občané, kteří nás podporují. Nevím, co k tomu chce dodat kolega? Ustále jenom, že už jsem zase všechno zapomněl. Tak to chce jako si vzít nějaký papír, přečíst. Ano? Tak co? Slovanská jednota? Tak hele, Honzo, poznám hymnu, ať máme důstojný začátek, a tím oficiálně začneme. Domov můj, kde domov můj, voda hůčí, pomůčí nám. Bory šumí po skalinách, sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krása. Domov můj,
kraji znáš Bohu milém, duše útlé v těle čilém, mysl jasno vzniká zdar, a tu sílu vzdoru zmar, to je z Čechu sláva. Poděkování za naspívání nebo pomoc při naspívání hymny patří paní Avě Chrtkové, protože ona se nemohla bohužel z velice vážných rodinných důvodů dostavit, tak nám tímto způsobem pomohla. Překvapila nás tím, že naspívala dvě sloky. Můžeme být na naši hymnu opravdu pyšní. Ano, určitě. Souhlasíme všichni určitě, ale já jsem ano, teď jsem chtěla poprosit a oni mi mezi tím zmizeli, praporečníky, aby chudáci tady pořád nedrželi, aby odstoupili. To je ta telepatie. To je ta telepatie, takže pochopili a můžeme pokračovat dalším bodem programu. Tak přátelé, jak už jsem byl předeslal, už jsem všechno zapomněl. Takže se nezlobte, já vám těch pár slov na úvod přečtu. Drazí obhájci pravdy a spravedlnosti, nositelé moudrosti, občané svědomí. Tímto městem a touto zemí se v minulosti dávné i nedávné prohnalo příliš mnoho vln dobra i zla, aby se zkušenosti získané v kontaktu s nimi nepodepsaly v genetické paměti nás, Čechů, Moravanů, Slezanů a také Slovanů, dědiců dávné Tartárie. Ony zkušenosti tisíce let spolu s vírou v původní učení Ježíšovo formovali úctu k vyšším zákonům života, k dobru, moudrosti a lásce. Tak se zrodily hodnoty prověřené bezpočtem generací našich předků, tedy to, čemu dnes říkáme etika, nebo chcete-li vyšší principy mravní. Dnes se zde scházíme proto, že síly světového zla v posledních křečích prokletí, které sami na sebe přivolali, se rozhodli zničit tento jedinečný odkaz našich předků, naši kulturu, naši zemi, naše národy i nás samotné. Bitva o naši zemi a naši budoucnost mimo vší pochybnost nabírá na síle a nebezpečnosti. Proti nám stojí nepřítel vnější, světovláda, která si přivlastnila svět. Jedná se o spolek židozednářských loží, bankovních gangstrů, vojenských kartelů a naftarských korporací. Ale také nepřítel vnitřní, smečka politických vlastizrádců, zkorumpovaných neziskovek, bezcharakterních rádoby umělců a neskutečně prolhaných médií. Padělají historii, rozbíjejí společnost, chrlí primitivní urážky na lidem zvoleného prezidenta a jejich základním motem je co slovo to lež, co slib to podvod, co čin to zločin, přinejmenším etický.
o podvratné roli jistého zahraničního velvyslance a jeho velvyslanectví mluvit netřeba. Vážení přátelé, správná poznámka, ale já se nesmím smát, víte. Nezadržitelně se blíží zlom ve vývoji naší civilizace, čas odhalení pravdy o temných činech světovlády, čas zlomu ve vnímání smyslu života, čas bitvy o vědomí a svědomí každého z nás. A také čas spojování a harmonizace společnosti, čas rozpouštění ega, čas renesance základních lidských hodnot, čas návratu pravdy, dobra a naděje. Prostě čas všech časů. Přeji nám všem nejen příjemnou zábavu, ale i moudrost pochopit, co se děje, sílu překonat temné úklady světového predátora a také lásku, abychom v nastávajících událostech nenaplnili své nitro nenávistí, strachem a beznadějí a nezatížili tak duši našeho národa dalšími destruktivními činy. Ve jménu záchrany naší budoucnosti před ničitelem světa a jeho tuzemskými poskoky postavme most přes minulost a spojme se. Jak pravil Jan Neruda, bude-li každý z křemene, je celý národ z kvádru. Milí blaničtí rytíři, probuďte se v každém z nás a ujměte se vlády nad touto zemí zaslíbenou, zemí krásnou, milovanou, zemí v dědictví nám danou. A k tomu nám dopomáhej nejen Bůh, ale také naše svědomí a zákony života mocnější než všechny zákony světské. Děkuji vám. Děkujeme za úvodní slovo panu Oldřichu Lukášovi a nyní bych pozvala na jeviště paní Julii Karlovskou. Prosím. Manifest občanské sounáležitosti. Paní Julie Karlovská. Já vás všechny zdravím, drazí přátelé. A ještě jednou, jak řekl kolega Dlouhý, moc a moc vám všem děkujeme za vaši podporu. Nejen morální, ale i finanční. A je dobře, že tu jste. Manifest občanské sounáležitosti národ sobě. My, všichni spojovatelé národních, vlasteneckých a obrozených sil, kteří jsme se dnes na tomto místě shromáždili, vyzýváme všechny občany zemí českých, moravských a slezských, aby se ve jménu naší společné budoucnosti semkli, odložili sváry, potlačili svá ega a začali dělat víc pro celek než pro sebe, víc dávat než brát. Jen ve vzájemném souznění se staneme nezlomnými, stejně jako proti Svatoplukovi. Jen tak dokážeme postavit most přes minulost a překročit řeku nejhorších myšlenek, emocí a činů, které si lidstvo i s naším přispěním v posledním století vybudovalo. Respektujme vyšší zákony života, chcete-li etiku, dělejme jen to, co z nás dělá lepšího člověka a ze společnosti spravedlivější a bezpečnější domov. Mluvme pravdu, šiřme pravdu a žijme pravdu. Jen tak dokážeme vzdorovat temným silám světového zla, které chtějí naší zemi vymazat z mapy světa a jejíž poskoci dnes zablokovali celou Prahu, aby národ nemohl promluvit a ukázat na ně a zvolat Král je nahý. Nejen dávná proroctví, ale i každodenní události nás varují, že nastává čas všech časů, čas konečného střetu dobra se zlem a zatímco zlo je zorganizováno a dělá všechno možné i nemožné, aby od sebe odvrátilo blížící se pohromu, dobro jen vyčkává. Historie však mnohokrát dokázala, že zlu k vítězství stačí právě to jediné, aby dobro nedělalo nic. Neudělejme tu též chybu,
která vedla k zániku celých civilizací. Spojme se a posplavme se agentům světovlády, bruselským poskokům, vládním kolaborantům, prodejným prostitutům a dalším úplatným vlastizrádcům. Ti z vás, kteří dokážou komunikovat s úrovněmi na hranici našeho světa, vidí, že pomoc všem lidem dobré vůle je připravena. Stačí jen požádat a bude nám dáno. Žádejme tedy v našich myslích, emocích, slovech i činech, každý tak, jak to umí. Vnímejme se jako duše blízké, pomáhejme si a ochraňujme jeden druhého. Již brzy budeme podporu ostatních potřebovat víc, než si dnes dokážeme představit. Staňme se v tomto směru vzorem pro ostatní země, kterým vrahové našeho světa připravují podobný osud jako nám všem. Nastává čas spojování, a když ne dnes, tak kdy? Není jiné cesty. Karma národů se naplňuje. Nastává čas probuzeného vědomí, čas kříšení ducha, rovnosti, svornosti a bratrství. Lidé lidem, národ sobě. Ať žije náš prezident Zeman. Děkujeme za manifest občanské sounáležitosti paní Julii Karlovské. A ještě mám tady jedno upozornění. Dnes toto naše shromáždění se v přímém přenose vysílá CNTV a na Svobodném vysílači. Takže vidíte, že opravdu je to všechno ošetřené, abychom tu nebyli úplně zbytečně. A nyní pozvu k nám pana Jana Mynáře. Pan Mynář k nám, prosím. Kráčí. Je to Slovanská jednota, čili naděje pro všechny. Vážení přátelé, čeští a československí vlastenci, považuji si za velikou čest, že mohu před vás předstoupit se svým krátkým, stručným projevem. Dnešní doba je taková, že nemáme právo mlčet. Nemáme právo mlčet k tomu, co se nás, našich dětí a vnuků bezprostředně týká. Musím uvést trochu historie, velmi stručně. Není náhoda, že první zmínka o státu západních Slovanů je zpráva o tom, že slovanský kníže Sámo porazil na hlavu německého útočníka krále Dagoberta. Západní Slované bránili tomuto západoevropskému, hlavně německému, Drangrach Osten a východní Slované po tisíc let chránili celou Evropu před nájezdy z Asie. A tuto úlohu splnili i v posledním století, kdy porazili hitlerovskou zrůdnost a obětovali na to a za to 30 milionů svých občanů. Náš národ obětoval 360 tisíc, což je na malý národ hodně. A v současné době jsme opět nuceni se bránit útokům, které ovšem míří na slušné lidi celé planety. Již zde zmínění nejbohatší lidé, kterým nestačí to, že vlastní majetek 3/4 zeměkoule,
organizují takzvaný nový světový řád, což znamená rozbití národních států, promíchání národů, vytvoření jakési směsi nikam nepatřících jedinců, kteří budou snadno ovladatelní. To organizují ti ze shromáždění v Bilderbergu a podobně. Vše pro další zvyšování svých osobních zisků a moci. A to, co se děje v současné době, to, že nám do Evropy organizovaně proudí davy takzvaných migrantů, kteří jsou z větší části mladí muži, vybavení mobily, penězi, s jediným úkolem rozbít evropskou společnost a národní státy. Nechceme tady ani ekonomické parazity, ani islámské teroristy, ale také tvrdě odmítáme pohrobky nacistů ze sudetoněmeckého Landsmannschaftu, kteří usilují o revizi výsledku druhé světové války. A uznáním jejich ničím neoprávněných požadavků by byly de jure nastoleny zákony protektorátu a okupace. Bohužel těmto silám pomáhají zrádci až v řadách současné vlády. Jestliže předseda vlády pošle svého ministra na sraz těchto nacistických pohrobků, tak je to vážný důvod žádat jeho odstoupení a odstoupení tohoto ministra a všech, kteří je podporují. A uvědomme si, kdo dnes vystupuje proti v podstatě jedinému vrcholnému politikovi hájícímu české národní a státní zájmy. Jsou to vyznavači uměle vyvolaného svatého, po němž by pojmenovali i letiště. A jsem přesvědčen, že oficiální řečníci na různých dnešních manifestacích jistě nevzpomenou podvodu s mrtvým studentem na národní třídě, ani Havlových slov, komunisté vás budou strašit nezaměstnaností, nevěřte jim, žádná nebude. Tak dnes máme 3 až 500 tisíc nezaměstnaných, 50 až 80 tisíc ubohých bezdomovců, umírajících v zimě na ulicích. To jsme chtěli, tomu říkáme demokracie? Ne. Proto žádáme odstoupení všech vlastizrádců. Ano! Proto jsme se zde sešli, abychom tuto naši vůli dali veřejně, otevřeně a jasně na vědomí. A jak by se dívali zakladatelé našeho státu, Masaryk, Beneš, Štefánik a všichni stateční čeští vlastenci, kteří za Československo položili životy, na současný ubohý stav, kdy Československá republika byla nezákonně rozbita bez účasti národa, bez referenda, taktéž bez referenda jsme byli sunuti, zasazeni do paktu NATO, který se dále rozšiřuje, ač bylo slíbeno, že se rozšiřovat nebude.
A současný stav je takový, že náš průmysl, který byl chloubou naší země, je z 80% v cizích rukách, převážně německých. Naše zemědělství je rozvráceno a 3/4 potravin kupujeme hlavně z Německa. Potravinová soběstačnost byla zrušena. No a nyní se zráci snaží sem propašovat 10 000, možná 100 000 islámských teroristů. Tak takový je současný skutečný stav. A proti tomu se musíme důrazně postavit, proto musíme hájit našeho prezidenta Zemana, který jediný z politiků mluví otevřeně, říká pravdu. A každý z nás musí být připraven obětovat svoji energii, bude-li potřeba i víc, za práva našeho národa, ale nejen to, za existenci civilizace a nakonec i za existenci života na této planetě, který je skutečně a objektivně ohrožen těmi, kdož si myslí, že válka bude procházkou po cizích zemích. Ne, od samého začátku bude atomová a postihne ti, kdož ji způsobí, ale bohužel jejím koncem bude zánik lidstva a života na zemi. Tomu musíme zabránit, pokud jsme schopni, pokud ještě dýcháme. Takže naší hlavní zásadou a zájmem je vlast, národní stát a lidstvo. Já vám děkuji za pozornost. A my moc děkujeme panu docentu doktorovi Janu Minářovi, doktoru věd. Takže pan doktor nám to řekl vlastními slovy, bez připraveného projevu, tak jak to cítí. Tak by to mělo být. A já nyní pozvu k nám na pódium opět inženýra Jana Dlouhého. Takže prosím vás, celá vyspělá Evropa posledních pár let čelí obrovskému nebezpečí s názvem multikulturalismus. Položím vám jednoduchou otázku. Kdo je jejím otcem a kdy byl tento zhoubný projekt odstartován? Myslíte si, že to byl před 10, 20 či 30 lety? Kdo zatím stál? Říká vám něco pojem panevropa? Psal se rok 1922, kdy ve Vídni jistý Richard Nikolaus, hrabě von Kudenhof, Kalergi, rakouský politik s japonskou matkou a československým občanstvím, položil základy panevropy, která předjímala založení nového světového řádu. Hrabě Kalergi žil na zámku v Poběžovicích, kde je dnes považován za velmi přínosnou osobu pro město. Je zde jeho pamětní deska, která byla odhalena v den vstupu do Evropské unie. A co na to Poběžovičtí? Nic. Když jejich starosta podporuje Sudetenlandsmannschaft a byl účastníkem kongresu Sudetoněmeckého krajanského sdružení v Čechách, na Moravě a ve Slezsku v Plzni ve dnech 9. až 11. 9. tohoto roku, a kde jsme pořádali proti tomuto kongresu také naší demonstraci. Tohoto kongresu se zúčastnil sám Führer Sudetenlandsmannschaft Bernd Posselt.
My jsme se zúčastnili i mše v kostele svatého Bartoloměje, kterou využil jako politickou agitaci, vymýval měřící mozky, jak je nutné uprchlíkům pomáhat v rámci celé křesťanské Evropy, která v tomto směru nezná hranic. Jak sami vidíme, Kalergioplán na sebedestrukci Evropy platí i dnes. Jeho cíle, aby došlo k prokřížení ras, jsou tady. Nástupem Kalergioho v devastaci národů je agenda 21, založená roku 1994 při kongresu Země v Rio de Janeiro. Co potřebují světoví nemocní mocní? Vymícení ras, národů, zničení státu, rodiny a tak dále. Potřebují jen stádo poslušných hlupáků, které ji bude živit. Ideálem je hnědý bezmozek, schopný práce, bez vlastního názoru, neschopný vzdoru s IQ 80 až 90. Tohle chceme? Kdo z našich vládních vlastizrádných elit proti tomu bojuje? Nikdo. Bohužel. Navíc agenda v České republice je zastoupena zločineckým spolkem, jehož název je Rada pro udržitelný rozvoj, a kdo je jejím předsedou? Bohuslav Sobotka! Můžeme premiérovi, socanům a vládě věřit? Když jejich plán je tak zrůdný, že jdou proti vlastnímu lidu? Za poslední 27 let se jim podařilo rozvrátit vše, co fungovalo. Já vzpomenu jen školství, co se učí naše děti, co za nesmysly je jim štěpováno do jejich tvárných mozků. Máme tady na demonstraci jednoho pana magistra, jednoho učitele, který pro svoji pravdu byl ze školy vyhozen. Pěstují v naší mladé generaci školy vlastenectví, úctu ke starým lidem, schopnost pomáhat. Mladá generace je vychovávána konzumem, sobectvím a bezcitností. Máme tohle šanci ještě změnit? Zamysleme se. A kdo je nápravy schopen provést? Když ne my, tak kdo? Když ne teď, tak kdy? Děkuji. Děkuji panu inženýru Janu Dlouhému a na něho naváže pan magistr Jaroslav. Teď nevím, honem jsem vás... Menzel. Jaroslav Menzel. Jsem se úplně ztratila, mám tu Jaroslavu několik. Pan magistr Jaroslav Menzel chce navázat na další světovládu pana Dlouhého. Přátelé, hezké dopoledne, pardon, odpoledne, promiňte. Chci říct jenom tolik. My jsme s Pavlem Hlávkou před 2,5 roky založili Svobodný vysílač. Vysíláme na www.svobodny-vysilac.cz. A proč jsme to udělali? Právě proto, aby se sebevědomí lidí zvedlo, aby míra poznání vás všech, našich spoluobčanů, se zvedla. Abyste konečně věděli, proti komu musíte bojovat. Protože ono, každý chce bojovat, ale ten hlavní nepřítel, ten je někde strašně skovaný. On je vlastně skoro imaginární. A ta historie tady této věci, o které už tady mluvil pan profesor Mynář, je skutečně téměř 4000 let stará. Roku 1867 před Kristem. A je to zapsáno ve Starém zákoně. Je to v Tóře židovské zapsáno. Abrahamovi se zjevil Bůh a měli spolu dlouhé povídání a jedna z věd byla ta, kdy Bůh mu řekl, vy jste můj národ vyvolený,
a budete vládnout celému světu. Dovedete si to představit reálně? A ono to je, ono to funguje. A je to skutečnost, ano. Pozor, tady musím poznamenat, že nejsem proti Židům jako takovým. Já žiju 49 let v rodině židovské. Manželka moje je židovka. A je to právě proto, že jsem poznal, jaký jsou ty obyčejní Židi, jaký je jejich způsob života. Tak proto odsuzují ty Židy, tu šlechtu jejich, ty bankéře, kteří si tuto větu přisvojili za své životní kredum. Ale samozřejmě oni na tom pracovali systematicky. To oni celých těch 4000 let na tom pracovali. A samozřejmě to, co je největším možným ujařmením, jsou peníze. Oni to pochopili. Protože dřív, že jo, provozovali lichvu, šlechtici od nich zpravidla vždycky získávali nějaké prostředky, buď tím, že udělali razii u nich a ty peníze jim sebrali, ale nikdy je nevraždili, protože si je vždycky, zase si je nechali žít, protože věděli, že oni jim v té komunitě zase ty peníze nahromadí a zase tam budou moc znova přijít. A tak to šlo tak dlouho, že nakonec v Egyptě s tím byl problém a oni museli z Egypta utéct, jo? Protože jeden z faraonů se prostě sebe uvědomil a uvědomil si, že oni sahají po jeho moci. A proto museli z Egypta utéct. A došlo to tak daleko, že pod pláštíkem a ochranou papeže Řehoře V. v roce 1678 v Itálii v Římě vznikla první legální soukromá banka s úrokem. A tam to začalo. Tam to začalo, protože to je ten jejich prostředek, kterým oni ujařmují národy celého světa v současné době. Ale aby toho nebylo málo, tak oni si ještě vymysleli takový systém, který přijali na prvním kongresu židozednářském v Bazileji v roce 1897. A jmenuje se to Protokoly sionských mudrců. A pozor, přátelé, už v roce 1901 tento materiál vyšel prvně publikován v carském Rusku. V roce 1904 podruhé, ale pozor, nebyl souhrný, byly to jenom takové jakoby výňatky z toho. Až teprve v roce 1911 vyšlo úplné první vydání těchto protokolů a v tom okamžiku nastal mezi Židy poprask a oni se snažili, tedy mezi tou jejich elitou, se snažili tyto protokoly dehonestovat, že je to podvrh, že je to vejmysl a tak dále. A to trvá dodnes, ale pozor. A v roce 1934 dokonce v Bernu zasedal soud, který tyto protokoly posuzoval na základě stížnosti dvou kantonů, posuzoval z hlediska pravosti a pozval si k tomu Ulricha Flaužanze, jednoho z největších znalců sionismu a svobodného zednářství té doby. A on vypracoval takový posudek, že skutečně se nedá ta jejich pravost žádným způsobem znevěrohodnit. Jo? A my jsme tuto knihu celou, která vyšla tady v Česku v roce 96, prostřednictvím jednoho církevního nakladatelství, my jsme ji načetli, takže 20 pokračování čtení této knihy najdete v archivu Svobodného vysílače. Zadáte si studio Nepomuk v tom archivu a tam najdete tuto knihu. Ale nejen tuto knihu, najdete tam i jiné knihy. Najdete tam třeba knihu Bouře, kterou napsal Paul Polanský a kde popisuje, jak rod Schwarzenbergů žil z práce cikánských lidí v tom táboře v Letech, ale nejen cikánských lidí, i Židů, kteří tam byli shromážděni. A nejen těch Židů, i dokonce i lehkých vězňů, který hned po vlastně té velké pohromě, která tam prošla, kdy jim 200 000 kubíků lesa padlo po větrné bouři a sněhové bouři,
tak prostě vytvořili, nechali s ministerstvem dohodnout lágr, postavil se tam lágr, dali tam nejdřív lehké vězně, jenže ty neuměli pracovat se sekerou a spilou. Takže takovýmto způsobem se postupně domáhali svého majetku za pomoci místních úřadů a došlo to tak daleko, že využívali i Němce. Ano, za války využívali i Němce, kteří jim v tom tam pomáhali. Takže to se taky dozvíte v našem archivu. Já tedy nebudu dál zbytečně mluvit, je třeba po těch věcech jít. Chcete-li vědět, musíte vědět, kam sahnout. Takže archiv Svobodného vysílače vám tyto informace skutečně poskytne. Děkuju. Tak to byl magistr Jaroslav Menzel a nyní strašně ráda mezi nás uvítám člověka, kterého možná někteří už dobře znáte. Jsem na něho pyšná a právě zvu k nám podplukovníka doktora Marka Obrtela. A prosím, aby se nachystal pan Richter, Milan Richter. A nyní slovo pan podplukovník doktor Marek Obrtel. Brnaně! Vážené dámy, vážení pánové a všichni, kdo jste se tu dnes shromáždili, já bych se pokusil ve svém stručném skutečně vystoupení se s vámi podělit o pár pocitů, které mám jednak po dnešním dnu a které mám jednak za, dá se říct, poslední dva roky, kdy se nějakým způsobem aktivně zabýváme tím, co provést s obrany schopností naší země pro spoustu rizik, která nám bezprostředně hrozí a která byla dlouhou dobu pomíjena. Až teď v poslední době se vlastně zdá, že se něco v naší společnosti mění a že opravdu náhled na obranu naší země doznal nějakých podstatných změn. Já jsem dnes absolvoval nějaká vystoupení na řadě míst tady v Praze a první akcí dnešního dne byla krásná aktivita spisovatelky Lenky Procházkové v památném svatostánku Betlémské kapli. A já bych se s vámi na úvod chtěl podělit o citát mistra Jana Husa, který vám možná mnohé napoví a já bych na něj potom navázal tím, co bych vám chtěl sdělit. Ten citát je autentický, takže si ho dovolím přečíst. Tak jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi, aby vyklovali každé zrnko zlata a stříbra. Nemají slitování, jejich srdce zjedovatěla touhou po bohatství. Se vším kupčí všechno prodávají a za peníze takto vydřené z chudého lidu koně krásné chovají, čeleť nepotřebnou drží, v kostky hrají a na své kuběny kožichy drahé věší, zatímco Kristus chodil bosý a neměl, kam by hlavu složil. Však poznejte se, vy zloději chudého lidu, neboť Bůh i lid vás vidí, řekl mistr Jan Hus před 600 lety. My jsme bohužel situaci poněkud horší, protože my máme před sebou, tak jak tady moji předřečníci říkali, a nechtěl bych se opakovat, představitele globálních elit a nových světových řádů, kteří se rozhodli, že si se světem udělají to, co si udělat chtějí. K tomu účelu samozřejmě muselo padnout spousta věcí, ať už je to z oblasti společenského života lidí, průmyslu, zemědělství a taky obrany. Naše obrana je v troskách, obrana naší země je v troskách. Všichni víme, že naše armáda dneska nedokáže ubránit území naší republiky. Naše policie, pokud potřebuje udělat masovější akci a podobně, tak to bude vypadat podobně jako dnes, že v podstatě policejní složky se stáhnou z poloviny republiky, tak aby se tady podařilo zabezpečit prostě průběh, klidný průběh jednoho dne. A víme, že ani záchranné složky na tom nejsou, Bůh ví jak dobře, protože v jedné z nich pracuji a vím, že prostě systém se vyčerpá velice zakrátko a podobně. Když zvažujeme všechna bezpečnostní rizika, která dnes naše země podstupuje, tak je tady, vždycky se říká, co je špatně a vždycky je dobře říct, jak tedy na to. A já tedy za Národní domobranu, kterou tady dnes reprezentuji a kterou se nějakou dobu vlastně už se svými kolegy zabývám, tvrdím, že se musíme o svoji bezpečnost postarat sami.
že prostě musíme všichni muži, kteří jsou schopni jako kdysi podstoupit základní vojenský výcvik a nosit zbraň, i ženy samozřejmě, pokud mají zájem takovou činnost vykonávat, tak musí být prostě součástí nějaké organizované složky, pochopitelně optimálně organizované státem, jako ozbrojené složky bývají vždycky v područí státu, ale zatím to ti státní představitelé nechápou a musí se prostě snažit o tu bezpečnost se postarat tak, aby jejich rodiny, jejich vesnice, jejich regiony, jejich města a podobně žili v bezpečí tenkrát, když je potřeba proti nebezpečí zasáhnout. A je to úplně jedno, jestli to bude zemětřesení, blackout, anebo hordy migrantů, je to úplně jedno. Prostě v danou chvíli musíme stát na správném místě. Já se bojím jedné věci, protože jsem si jako voják armád NATO, k čemuž jsem se bohužel musel několikrát přiznat, prostě ta idea byla taková, že člověk jako lékař a jako voják chtěl svoji vlasteneckou povinnost plnit dvakrát, ale bohužel ta idea se zhroutila záhy po misích, které jsem absolvoval. Ale na těch misích jsem zjistil, jak to probíhá, když prostě globální elity chtějí zlikvidovat a vymazat z mapy světa nějaký stát. Ať už je to prostě celá Bosna, nebo celý Balkán, ať už je to prostě Irák, nebo Afghánistán, nebo Blízký východ, to je jedno. A já si myslím, že ten konflikt není už dneska tisíce kilometrů od nás, je stovky kilometrů od nás na Ukrajině a Balkán víme, že taky není zcela v klidu pořád. A ta situace může vygradovat i tady u nás v republice. A my jako lidé, my jako občané, my jako vojáci, chlapi a prostě domobranci musíme být na tuto situaci připraveni a musíme se snažit, abychom dokázali rychle a účelně zareagovat. A naše odpověď je, Pojďme si naši bezpečnost zajistit sami, pojďme být takoví, abychom dokázali reagovat tehdy, když nás naše země potřebuje. Buďme vycvičení, buďme vychovaní taky v tom, abychom věděli, že se to vyplatí, taková aktivita, a zkusme to třeba s Národní domobranou nebo s kýmkoliv jiným, kdo se podobnou věcí zabývá. Já si myslím, že se nám to vyplatí. Děkuju. Moc děkujeme podplukovníku doktoru Marku Obrtalovi. A nyní bych přivítala mezi námi lítají mi tu papírky. Takže pan doktor Milan Richter. Děkuju, přátelé. Chci vás pozdravit za klub Českého pohraničí. Dneska silné vlastenecké organizace, která združuje lidi v celé republice. Vítám mezi námi pohraničníky a členy klubu Českého pohraničí. Z Chebska, z Plánska, z Liberecka, z Ústecka, z Jižních Čech i z Moravy. Jsou s námi z jejich prapory. Chci vám říct stručně následující. Kdo se dneska schází na pražských náměstích? Disidenti, herci, umělci, nadřazená česká inteligence, která pohrdá obyčejnými lidmi, která pohrdá lidskou prací. To jsou oni, kteří způsobili, co tady řekl už Honza Minář, můj kamarád, že naše republika je dneska nesuverénní stát, když 80% rozhodujících měnových prostředků je v zahraničních rukách. Všechny rozhodující banky jsou v zahraničních rukách. Jaká je vlastně dneska samostatnost této země, suverenita této země? Oni to zavinili a oni i dneska provokují. Oni se sešli dneska ne proto, že nebylo uděleno nějaké vyznamenání, že nedostali někteří pánové profesoři tituly. Oni se sešli proto, že náš prezident, lidem zvolený prezident Zeman usiluje, aby politika naší země byla suverénní, byla obrácena rovnoměrně na západ i na východ. To jim dráží. Dovolím si vás upozornit, že v čele takových, ale takových podvratných akcí jsou lidovci, jejich člen Herman a samozřejmě v pozadí s předsedou této strany a celou touto stranou
Oni dneska burcují proti Zemanovi a jsou největšími přáteli sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Jsme organizace, která má heslo jen zůstane-li naše pohraničí české, zůstane Česko i celá naše vlast. A my chceme být vlastenci i tím, aby lidé v pohraničí žili důstojně, ne aby byli vyháněni za prací do Německa a jinam. Přátelé, my jsme odeslali prezidentu republiky před 14 dny následující dopis. Ten to měl špatně připravený. Se omlouvám. Napsali jsme. Vážený pane prezidente, ve chvíli pokusu zejména části pravicové politické scény o destabilizaci politických poměrů v naší vlasti a agresivního postupu vůči vaší osobě, jako lidem zvoleného prezidenta vás ubezpečuji jménem Národní rady Klubu Českého pohraničí naší podporou při plnění ústavních funkcí ve vnitřní i zahraniční politice naší republiky. Žádáme vás o odvolání Daniela Hermana, ministra kultury vlády České republiky. Člověka, který je podle našeho názoru hlavním strůjcem současné politické destabilizace, rozbíjení národní jednoty a rozpoutání útoků proti vám osobně. Daniel Herman je také jedním z hlavních politických činitelů České republiky, kteří podporují revanšistické požadavky bývalých občanů Československé republiky, takzvaných sudetských Němců, na likvidaci ústavních dekretů prezidenta Československé republiky doktora Edvarda Beneše k zabezpečení závěru postupimské konference vítězných mocností k poválečnému odsunu sudetských Němců. Přátelé, na závěr, všichni, kteří se snaží o pošpinění a svržení prezidenta Zemana, člověka zvoleného lidem, jsou nepřáteli českého národa. A všichni, kteří nesouhlasí s dekrety prezidenta Beneše o odsunu sudetských Němců, jsou stoupenci zákonů Velkoněmecké říše a rasistických zákonů. Tak to vidíme my. Děkuju vám za pozornost. Tak to byl pan doktor Milan Richter, předseda klubu Českého pohraničí. Ještě než pozvu dalšího na pódium k nám, chtěla bych vás poprosit, nebo dle vašeho uvážení, kdo ještě nemáte ty zelené kartičky, určitě víte, o čem mluvím, a chtěli byste je, je možno zde po mé pravé ruce, čili po vaší levé ruce, v modrém stanu. Ano, je potřeba docela tady, abyste je všichni měli. Děkuji. Takže nyní už pozvu k nám pana inženýra Jaroslava Bukovského, který je zde za Svaz bojovníků za svobodu. A především mám dodat za Plzeňáky. Dobře, děkujeme. Vážení přátelé, my se tady scházíme připomenutí bývalého mezinárodního dne studentstva. Dodneška tento svátek nemá svůj původní název. A má kořeny vlastně v době vzniku protektorátu. Jsme nuceni se v této době věnovat současné urážlivé mediální kampani proti našemu prezidentu. Ale je třeba se soustředit i na vzájemné sousedské vztahy s Německem, které údajně prošlo denacifikací, demilitarizací, ale je to skutečně s velkým otazníkem.
tím navazuji na svého předchozího předřečníka pana doktora Richtera. Programem dnešního landsmanšaftu spolku odsunutých československých Němců, spolku Československa, Polska, ale i od západních hranic Německa se staly definované cíle koncem 50. let německým sociálním demokratem Wenzelem Jakšem. Z doby naší první republiky člověka, který se nikdy nesmířil se vznikem Československa a který dělal vše proto, aby nebyla obnovena Československá republika po ukončení druhé světové války, tento sociální demokrat nadefinoval následující body a s těmi vás chci seznámit. Sjednocení Německa rozděleného v poválečné době, to se stalo, toho jsme si vědomi. Druhý cíl, aby Němci se sebe setřásli vinu za druhou světovou válku. Podle Wenzela Jakše druhá světová válka byla v jeho pohledu genocidou německého národa. Takovýmhle způsobem většina Němců chce chápat druhou světovou válku. Dál, aby odsunutí Němci si uhájili právo na svou vlast a na svou půdu, na svou domovinu. Tyto snahy u nich stále přežívají a jejich úsilí v tomto směru je vyvíjeno zvlášť na naše české politiky. A my Češi se máme sebekriticky zamyslet nad svým konáním a obracet se raději k pokání. To je přání Wenzela Jakše. Tento program v současnosti se soustředuje na naše politiky, se snahou je přesvědčit ve prospěch Velkého Německa, to už tady bylo před chvílí zmiňováno. Velké Německo představuje Německo jako celek, Rakousko a české pohraničí. To je představa. A jednat proti zájmům české země. To je cíl těch snah přesvědčovat naše politiky. Odměnou pak jim je našim lokajům v cizích službách je plaketa Wenzela Jakše, kterou udělují Sudeti některým našim politikům. Pro řádného českého politika a vlastence by takováto plaketa musela být urážkou. A přesto jsou takoví, kteří ocenění převezmou a tím se zavazují ke službě ve prospěch cizích zemí proti zájmům naší vlastní země. Viz například brněnský primátor Voxhal v loňském roce. Ano. K těmto bodům je třeba sdělit následující objektivní názory. Za první, Německo nikdy neprohlásilo o Mnichovské dohodě z konce září 1938, že je neplatná od samého začátku. Němečtí představitelé tvrdí, že je nulitní. Můžeme se domnívat, že v současnosti je nulitní, ale z pohledu Německa není neplatná a to je důležité si uvědomit. Za druhé, když se měly sjednotit oba německé státy po rozdělení po konci světové války, konalo se jednání, které stanovovalo podmínky pro jejich sjednocení. A tehdy polská delegace si prosadila neměnné současné hranice, které nejsou historickými hranicemi mezi Německem a Polskem. A náš tehdejší ministr zahraničních věcí, Dinsbier starší, se tohoto jednání prostě vůbec nezúčastnil. My de facto s Německem dodnes nemáme pevně stanovené hranice. A tak v Krušných horách
Když se podíváte na naší státní hranici značenou ze strany německé, tak není značená jako státní hranice, ale je značená jako zemská hranice. A nikomu to od nás nevadí. Za třetí, když se sepisovala česko-německá deklarace v roce 1997, tak německá strana si proseděla do textu místo výrazu transfer, anglického výrazu, a našeho českého odsun. Prosadili si tam pojem vyhnání. A česká strana to podepsala a zase to nikomu nevadí. Ale prosím, vy, ano, ale, máte pravdu, ale vyhnání, to je úplně jiná trestná kategorie. A my se k tomu dobrovolně přiznáváme. Za třetí, to už mám, za čtvrté, profesor dr. George E. Gloss, GCD, uznávaný odborník na mezinárodní právo a poradce vlády USA, jednoznačně se vyjádřil k nárokům Německa a německým občanům na majetky, které zůstaly mimo území Německa. Nemají nárok na nic, definují. A tyto německé národní i individuální majetky Němců propadají ve prospěch zemí poškozených válkou bez ohledu na povinnost Německa zaplatit válečné reparace. K těmto válečným reparacím si dovolili pouze Řekové připomenout Německu tuto povinnost a Německo dělalo, že to prostě neslyší. Dále Gloss vyjádřil k odsunu bývalých českých Němců. Československo nemohlo Němce vyhostit nikdy samo od sebe, protože je museli přijmout spojenci, kteří tehdy vládli v Německu i v Rakousku. Odsun naplánovala a připravila Mezispojenecká komise, která působila v Německu, a pod dohledem této komise se organizoval řádný odsun od podzimu 1945 až do jara 1947. Nutno přiznat, že předtím u nás probíhal divoký odsun, spojený s řadou excesů, ale tyto záležitosti na našem území byly logickým důsledkem předcházejícího se chování českých Němců vůči svým českým spoluobčanům. A tato činnost nebyla řízena v žádném případě vládou Československa, která tehdy ještě nebyla přesídlena do Prahy a nezahájila pořádně ani svoji činnost. Následný řádný odsun byl kontrolován a byl považován za humánní a dostali jsme za něj od této komise uznání. Dále George Gloss prohlásil, Německo ani Němci nemají ani obecně žádné nároky vyplývající z vysídlení, protože Německo je vázáno smlouvou mezi ním a spojenci, a to z května 1952 a následně potvrzenou Pařížskou deklarací z 23. října 1954. A Gloss dále upozornil na to, a zase cituji, že Češi si nechají z německé strany cokoliv namluvit a budou nakonec jednat proti vlastním zájmům. Nemáte pocit, že se tak děje? Za páté, Bert Posselt v loňském roce na sjezdu Landsmannschaftu slavnostně ohlašoval, že mají nové stanovy a že se zříkají požadavků na majetek a na půdu na své domovině. Náš premiér Sobotka přímo jásal radostí a hrnul se s omluvami za odsun. Ale německý nejvyšší soud oznámil, že podle jejich stanov Landsmannschaftu, neměli bohužel dostatek hlasů na změnu stanov a tak vlastně platí stanovy původní i s původními požadavky na vrácení majetku.
A za šesté, v letošním roce jsme v Plzni po 78 letech konečně odhalili památník občanů Československa vyhnaných v roce 1938 z českého pohraničí. Zatím je jediný v celé republice. Vyhánění Čechů spojené se záborem pohraničí na přelomu září a října 1938 bylo způsobeno vypěstovanou nenávistí českých Němců vůči svým českým spoluobčanům, kterými dříve žili v poměrné přijatelné shodě a bylo řízené z Berlína tehdejším nacistickým vedením a mělo z pohledu dnešní kategorizace prosím charakter teroristických činů. Zabito polovojenskými bojůvkami z řad českých Němců vyzbrojených a vycvičených v Německu bylo přes 100 našich příslušníků ochrany státní hranice, byly to jednotky SOS, byly to jednotky sboru ochrany státu. Skoro 200 jich bylo postřeleno a celkové ztráty ještě v době hlubokého míru, v úvozovkách už se tomu směju, v době 1938 až 1939 u naší armády bylo na 600 našich vojáků. Tyto vraždy nebyly nikdy dořešeny a nebyly potrestány, protože záborem pohraničí byly smazány a tolerovány německou mocí, která převzala pohraničí i s těmito hříchy. Ano, o tom to všem se nemluví a naše česká média převážně v německých rukách o těchto nepřijatelných okamžicích nedávné historie prostě mlčí. Němci dělají, jakože s koncem války udělali tlustou čáru za jejich historií a jejich současná historie začíná až po kapitulaci v květnu 45. Zatímco němečtí politici hájí důsledně svoje zájmy a jdou třeba po malých krocích stále vpřed za svými cíly, jak říká Bert Posselt, kapka po kapce důlek do kamene vyhloubí, měli by především tyto informace znát čeští politici, když začínají ve svých funkcích a když skládají sklip republice. Kéž bychom se dočkali takových politiků, který by skutečně prováděli politiku v zájmu naší země, třeba tak, jak to dělá náš prezident Miloš Zeman. Děkuji za pozornost. Tak přátelé, slyšeli jsme řadu zajímavých projevů, ale nicméně prosím ostatní řečníky, aby ctili limit 3 minuty. Kdybych náhodou ještě tady něco říkal já a dostal se před něj, tak mě vypískejte. Tak, prosím vás pěkně, já vracím slovo Lence. Co pak tam máme dál? Já pozvu nyní na jeviště pana inženýra Jana Števce, kandidáta věd. Prosím, pan inženýr Števec, kandidát věd. Ano. Dobrý den, vážení přátelé. Děkuji za pozvání jménem našeho spolku veteránů ozbrojených sil a bezpečnostních sborů. Přede mnou tady mluvil Marek Kortel, on je vlastně představitelem on je představitelem vojáků nové generace, kteří nastupovali vlastně po roce 1989. Já jsem představitel té staré generace vojáků, přestože jsem vlastně nastupoval kdysi dávno v hlubokém socialismu, jak se dneska říká. Přesto se mi povedla jedna zásadní věc. Stal jsem se jedním z lidí, kteří stáli u vstupu České republiky do Severoatlantické aliance. Na rovinu, dneska se za to upřímně stydím. Upřímně. Byl jsem jedním z nejvyšších štváčů vojenských v této republice. Stál jsem v čele historicky prvního národního úřadu pro vyzbrojování. A tehdy jsme se domnívali, že naše zem, tím, že se dostala do určitého svazku Severoatlantické aliance, že se stala, vlastně, že skutečně to bude znamenat určitý zlom v bezpečnosti Evropy, že to bude znamenat zlom v historii světa a že se někam konečně pohneme.
Hluboce jsem se mýlil. My jsme se vlastně tehdy, kteří jsme stáli u vstupu do NATO, dívali jsme se na destrukci ozbrojených sil České republiky, dívali jsme se na to, jak je naše armáda, naše bezpečnost rozebírána kousek po kousku a přiznám se, nevěděli jsme, na co se díváme. Dneska to víme. A dneska neseme vlastně následky toho, čemu jsme se tehdy nedokázali z neznalosti a vlastně do jisté míry i z takové euforie, protože jsme nevěděli, co se děje, nedokázali jsme se tomu postavit. Není to ani dva roky, kdy nedaleko od nás, tady na tomto místě, probíhala veřejná modlitba 700 muslimů za uznání muslimského státu a za prosazení práva šaria v České republice. Tohle jsme nikdo z nás nechtěli. Nikdo z nás jsme nechtěli, abychom se dostali do tohoto stavu. Dneska se snažíme tomu postavit. A já se přiznám, že jsem rád, že jsem tady mezi vámi a přiznám se, že za sebe udělám všechno pro to, abych odčinil to, co jsem svého času napáchal jako člověk, který skutečně se staral o to a snažil se o to, aby se Česká republika do NATO dostala. I když je fakt, že mým úkolem bylo spíše technická část, to znamená vybavování vojáků, zajištění techniky a podobně, snažil jsem se, aby se zabránilo tehdejšímu rozkrádání peněz, státních peněz, které vlastně v armádě dneska jedné z nejvíce zkorumpovaných složek státní správy sloužily k tomu, aby se jimi obohacovali konkrétní lidé, aby tyto peníze šly do soukromých kapes, aby z nich žily takové firmy, firmy tehdy dodávající armádě. Vlastně to všechno pokračuje. I dneska jsme svědky rozkrádání státních peněz, kdy armáda nakupuje za desítky miliard, deklaruje požadavky za stovky miliard a přitom neumí koupit vojákům ani pořádné boty, neumí jim koupit neprůstřelné vesty ani pořádné uniformy. A to nejsou jenom vojáci, to též platí pro policisty a pro všechny ozbrojené složky tohoto státu. Pevně věřím tomu, že se dokážeme vzepřít, že dokážeme vytvořit systém, ve kterém bude naše armáda. My vlastně nemáme dneska armádu. Česká republika nemá armádu, ačkoliv se to tvrdí, říká se, že armáda nakupuje, armáda tohle, ale nemáme armádu. Armáda musí být schopna bránit území republiky, musí být schopna bránit lidi, kteří na ní žijí, ale naše armáda toho schopna není. My máme pouhý expediční sbor, který vyjíždí do zahraničí pod praporem armády Spojených států. Nic jiného nemáme. A ty kluci to vědí, samozřejmě. A víme to i my, kteří se kolem armády neustále pohybujeme. Kolik jezdí pandurů? Kolik jezdí pandurů? Dobrá otázka. No, mimochodem, ten nákup pandurů, ačkoliv to byla obrovská korupční díra, dneska se ukazuje, že byla poměrně dobrá, protože pandury jsou velmi dobré pro pohraniční vojsko a já pevně věřím tomu, že pohraniční vojsko se obnoví a bude bránit hranice naší země, protože to je nezbytné a myslím si, že k tomu skutečně bude muset dojít. Takže ještě jednou děkuji pořadatelům za pozvání a věřím tomu, že naše země se vrátí k tomu, čím by měla být, to znamená samostatnou zemí, ekonomicky, bezpečnostně, s vlastní zahraniční politikou a s takovým tím postavením na mezinárodní úrovni, které jí patří. Děkuji vám za pozornost. Tak to byl inženýr Jaroslav Štefes, kandidát věd. A nyní, než pozvu dalšího, tak konečně dobrá zpráva. Právě k nám dorazil Tomáš Ortel. Už jsme měli strašný strach, ale on to slíbí, snaží se dodržet, má spoustu dalších povinností. Takže je tady, takže mezi projevy se začne připravovat, ano? Takže se všichni těšíme. A teď něco málo ze Zlaté Boli sicilské. Pan Oldřich Lukáš. Jenom pár věcí na upřesnění. Já už jsem se bál, že Marek nepřijede a že to budu muset odspívat za něj. Ale on, pardon, Tomáš. Ale on by mi to neodpustil, protože už by ho nikde vzali potom, jo, tak radši ne. Takže za chviličku ho uslyšíte naživo. Budu číst, ale jenom velmi krátce, jeden z dokumentů, který je vystaven tady a taky visí tamhle. Zlatá Bula českého a moravského lidu. Je to takový trošku iluzionistický vstup do historie, kdy ty buly měly nějaký smysl.
Takže jenom poslední dva body, abych vás dál nenudil. V zemích českých nařizuje se uplatňovatí právo jen v rozsahu vyšších principů mravních, kdy etika nad zákonem stojí a zákon nad soudcem bdí. Kdy spravedlnost nezná výjimek a omezení pražádných, není služkou prodejnou ani otrokem peněz mrzkých a v žádném případě k bezpráví slepáním, ba ani k zločinům justičním. A ten druhý bod? Země české domovem naším společným jsou. Kdokoliv je zradí či zaprodá, kdo dopustí zničení hospodářství místního, kultury, jazyka či tradic národních, kdo padělá historii našimi předky psanou, za nepřítele vlasti považován býti musí. Zrodnou zemí kupčiti nelze, vždyť moudrost dávná praví, opustíš-li mne, nezahynu, opustím-li tě, zahyneš. Bola visí tam a visí tady. Děkuji. Takže to bylo pár slov z pravdivé Zlaté Vůli sicilské a nyní by měl být připraven pan inženýr princ Václav. Je, naštěstí je připraven, pane inženýre, máte slovo. Dobře. Dobrý den, vážení občané, děkuji vám, že jsme se tu dnes sešli. Věřím, že si můžeme, dokonce, že si už musíme říci pravdu. Pravdu, které je okolo nás tak málo. My neoslavujeme den 17.11.1989. My demonstrujeme proti stávající státní politice. Naše společnost se po 27 letech návratu ke kapitalismu dostala do krize. Na tom není nic nenormálního, to se stává i v lepších rodinách. U nás je ovšem už všechno rozkradeno. Stát je zadlužený. Nejsme jen zadluženým státem, ale my jsme morálně klesli až na samé dno. Poslanci, kteří mají měsíčně 100 tisícové příjmy, a v některých případech i desítky funkcí, přidávají si na platech, zadlužují stát každoročními deficitními státními rozpočty, nemají žádnou odpovědnost. Přišli jsme o průmysl, přišli jsme o zemědělství. Ve školství, zdravotnictví chybí odborníci, ve firmách chybí kvalifikovaní řemeslníci. Neslyšel jsem ale jediného poslance, který by mluvil o tom, že rozkradení státního hospodářství byla chyba. Privatizace byl jeden velký organizovaný zločin, na kterém se podíleli hlavně noví státní úředníci, politici, poslanci a dokonce i policie a justice. Jedinou jejich ideologií a kvalifikací pro výkon státní funkce byl antikomunismus. O tom, co se u nás po roce 1989 stalo, se mluví jen okrajově. Mluví se o získané svobodě a demokracii. My však neřešíme podstatu problému. Svoboda každého z nás začíná a končí tam, kde končí a začíná svoboda jiného. My jsme si vysvětlili svobodu jako anarchii, jako nedodržování pravidel, nedodržování zákonů, nedodržování práva. My dnes nemáme demokracii. Dokonce si troufám tvrdit, že nejsme právním státem. Jsme na počátku obrovské krize. To můžeme sledovat v přímém přenosu ze sdělovacích prostředků, které nás jednostranně informují a denně nám lžou. Kde ale hledat pravdu? Jedna stará východní moudrost říká,
Zkušenost je nelítnostní vychovatel. Nejdříve přináší výsledek, potom poučení. Hledejme poučení v historii, v minulosti, kterou prožili naši předkové. První i druhá světová válka byly doby chudoby pro pracující lidi. Dnes se máme mnohem lépe, to je pravda. Pozor však na to, co se kolem nás děje. Všechno se točí kolem afér s Dalajlámou, s kanadským občanem Bredym a kolem ministra kultury Hermana. Novináři vyvolávají, zveličují další a další aféry, aby odvedli pozornost od podstaty problému, ale pravdu nám neříkají. Ve světě se vedou války, umírají civilisté i děti. V této chvíli prožíváme krizi nejenom v našem státě. V době krize máme šanci poznat, kdo z nás je kým. Přeji nám všem, abychom se sjednotili a vzájemně si pomohli dostat se z toho morálního bahna, ve kterém dnes žijeme. Požadujme odvolání vlády a nové volby. Přijďte všichni k volbám a volte mír a demokracii. Nenaslouchejte těm hlasům, které vám říkají, že nemáte volit. Probudit by se měli už i seniori a měli by se nechat slyšet. Dost už bylo jediné ideologie pražské kavárny, dost bylo lží a nenávisti. Poučme se z vlastních chyb a požadujme nápravu stávajícího neprávního stavu ve společnosti. Važme si symbolů státnosti, neurážejme státní symboly ani zvoleného prezidenta republiky. Řešme skutečné problémy. Nevládneme si my sami, nevládneme my voliči. Dnes nám vládnou nakradené peníze z privatizace a ti, co je ukradli. Dnes nám vládne přebujelá státní a politická byrokracie, která žije na úkor nás všech. Policie, která by měla řešit spáchané privatizační zločiny, mlčí. Vyšetřovací komise parlamentu České republiky právě v této době vyšetřuje reorganizaci policie České republiky. Obávám se, že je to pouze hra. Skutečnost je mnohem vážnější. Organizovaný zločin je na policii České republiky napojený a ovládá celý stát. Pokud si nebudeme říkat pravdu a nahlas, není šance na změnu. Přeji nám všem, abychom se už konečně probudili. Děkuji vám. Tak to byl inženýr Princ. A nyní se posuneme dál a za právní systém České republiky přijde pan Miroslav Šota. Dobrý den, přišel jsem na toto setkání, abych veřejně upozornil na úroveň českého právního systému. Právní systém před rokem 1990 je označen za totalitní. V době totality měl každý zajištěnou práci, ze které pokryl své základní životní potřeby. Povinnost pracovat měli i ti, co dělat nechtěli. Neexistovaly úřady práce, na kterých dnes stojí zástupy nezaměstnaných, ani soukromí exekutoři, kteří nám dneska můžou vyloupit bez jakékoliv kontroly byt nebo dům. V současnosti je Česká republika označována za demokratický právní stát. Ve skutečnosti jsou ale opakovaně a hrubě porušována i základní lidská práva. Je zcela běžné, že je porušováno právo na ochranu majetku a právo na spravedlivý soudní proces. Mnoho občanů již mělo možnost se přesvědčit, že škoda způsobená trestnou činností může být podstatně menší než následná škoda při domáhání se svých práv prostřednictvím soudní cesty. Na dodržování zákonů je vytvořen právní systém. Porušování zákonů vyšetřují příslušné policejní orgány. Jejich činnost dozorují 4 stupně policejních kontrol a 4 stupně státního zastupitelství a příslušná ministerstva. Ani tento zdánlivě dokonalý systém není schopen zajistit, aby nebyla policií a státním zastupitelstvím vytvářena ochrana závažné trestné činnosti, včetně organizovaného zločinu. Je zcela běžné,
že policie po dohodě se státním zastupitelstvím vytváří ochranu trestné činnosti. Jednají v prospěch pachatelů trestných činů se záměrem zvýšit škodu občanům poškozených trestnou činností. Někteří soudci působící v justičním systému se vzájemně domlouvají, čí trestnou činnost budou krýt a koho svojí trestnou činností poškodí. Poškozený občan má minimální možnost se bránit zločinnému spolčení soudců a advokátů. Poškození občané jsou mnohdy nuceny platit pachatelům trestných činů za jejich trestnou činnost, a to přímo z rozhodnutí zkorumpovaných soudců. Jediná možná obrana je společný postup při domáhání se základních lidských práv, mezi které zcela jistě patří právo na spravedlivý soudní proces. Vyzývám občany poškozené právním systémem, připojte se ke společnému postupu proti justičním zločincům a jejich přisluhovačům, kteří musí nést odpovědnost za svoji opakovanou trestnou činnost. Děkuji vám. Takže děkujeme za další projev a nyní zveme pana Papaciana. Pan Papacian z Unie otců. Dobrý den. Každý z nás máme rodiče, každý z nás máme otce i matku. Proto, aby tato civilizace fungovala, potřebujeme ctít i otce, i matku. Před 27 lety jsem byl studentem vysoké školy, byl jsem i na různých těch manifestacích i na národní třídě. Vzpomínám na manifestaci, která byla i potom několik dní po 17. listopadu na Letné. Dovolte mi modlitbu Otče náš, přestože Unie otců není náboženská organizace, ale je nesmírně důležité, zvlášť v dnešní době, kdy se zabýváme tématem islámem a podobnými. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Takže tato země je ničená neúctou k otcům i neúctou k matkám, i neúctou k rodičovství, neúctou k tradicím. Samotné hulákání islám tady nechceme, nám nepomůže. Co nabízíme jiného? Tady jsou zničené rodiny a nalejme si čistého vína. V islámu je otec ctěn více než v této společnosti, ať ji nazveme jakkoliv. A my vidíme jako nutné pro vývoj dětí, aby měl vztah s otcem i s matkou. Na tom není nic nepochopitelného. Mí předřečníci mluvili o stavu justice. Ano, dneska může člověk dílem justice přijít o firmu, o majetek. Podobným způsobem člověk může vychovávat děti a může přijít po rozvodu nebo po rozchodu o děti. A to není správné a spravedlivé. Není možné, aby justice nadržovala jednomu rodiči. Není možné, aby činnosti sociálně právní ochrany dětí byly ničeny vztahy s jedním nebo s oběma rodiči, s příbuznými ze strany otce. Není možné, aby soudní znalci nadržovali pouze jednomu rodiči a druhý rodič byl odsunut z výchovy. Není možné, aby
činnosti opatrovnické justice došlo k rozvratu rodin a tím děti přicházejí právě o ty kořeny. O ty kořeny, které jsou důležitý pro jejich život. Ano. Takže děkuji vám za pochopení a ať se vám daří, ať se nám daří našim dětem, ať skvětá tato společnost. Děkuji. Přátelé, jak vidíte, náš původní slib, že sem pozveme opravdu zástupce všech různých názorových proudů, jsme dodrželi. Jsme tady, dá se v podstatě říct, všichni extrémisté. Já tu nevidím žádného politika, tady normálního člověka. Pardon, je tu skvělá čestná výjimka, za chviličku vás s ní seznámím, kolegyně. Takže, všichni extrémisté jsme tady, odleva doprava, každý má jiný názor, ale jednotě je síla a proto jsme tady. Takže nyní mezi řečníky si také pozveme konečně ženu. A je to poslankyně Olga Havlová. Prosím. Dobrý den. Já vás z tohoto místa všechny zdravím. A mám na vás dotaz. Znáte svého poslance? Ne. Já jsem jeden z mála poslanců, který se pravidelně zúčastňuje těchto demonstrací a vím taky proč. Chci, aby tady došlo k nějakým změnám a jsem současně členkou bloku proti islamizaci, o čemž vůbec média nikdy nedala vědět. Já vždycky připomínám, že nestojím tu jenom jako poslankyně a jako politička, ale hlavně jako maminka a babička, které není jedno, v čem budou růst naše děti. Muslimská obec tady zkouší, co si může u nás dovolit a jedna z těchto věcí je výjimka v zákoně, kdy můžeme povolovat církevní porážky a bohužel mezi nimi jsou i porážky halal. Všichni, co se o to zajímáte, tak víte, že to odporuje našim zákonům, hlavně zákonu na ochranu zvířat a týrání, protože tam ty zvířata nejvíc trpí, protože umírají dlouze několik minut v šíleném stresu. A toto mi tady dovolujeme. Je to špatně. A další problém, s kterým vás chci seznámit dneska, tak jsou geneticky modifikované organismy. Ke mně se dostala petice z Ameriky, kterou poslali asi přes 60 milionů Američanů, to podepsalo a poslali to Evropanům. A já jsem tady tuto petici četla, kde nás varují před tím, jaké nebezpečí tím vzniká. Vůbec není pravda, že se zvyšuje úrodnost, vůbec není pravda, že to je větší úrodnost. A co je nejhorší, o čtvrtinu se k tomu používá více pesticidů a nejvíce Roundupu. To jsou věci, které způsobují rakovinu, způsobují to, že matky, které čekají děti, přichází o své plody a je prokázáno, že děti do 5 let mají daleko větší úmrtnost. Měli jsme jednu velikánskou možnost toto u nás zakázat, protože to byl jeden z mála zákonů, co nám Evropská unie povolila, aby jsme to zakázali. A proti tomuto bylo pouze 5 poslanců za Úsvit Národní koalice. Jinak to všichni ostatní poslanci, kteří tam byli, buď schválili, anebo se zdrželi zbabělsky. A co je důležitější než naše zdraví, zdraví našich dětí? Potom se divíme, že máme děti nemocné, alergiky a že máme pořád větší výskyt rakoviny. Já si myslím, že toto je potřeba, abychom taky se bránili a mohli k tomu něco říci a snažili se, aby jsme tam měli takové lidi, kteří to nedopustí. Proto taky mezi vás ti poslanci nejdou, protože já nemám strach
se před vás postavit, protože hlasuju podle svého vědomí a svědomí, a aby naše děti a naše budoucnost byla mnohem lepší. Je mě trošku smutno, protože když jsem si dneska uvědomila, že v dnešní den je 35 různých takových akcí, jako my máme tady, tak je to špatně. Měly by být pouze dvě. Jedni proti a jedni pro. A já dělám všecko proto, aby se spojilo co nejvíce politických stran a hnutí, politických spolků, a aby jsme šli do poslaneckých voleb v jednom šiku. A věřte, že proto udělám maximum. Za to vám děkuji, pokud mě podpoříte. Úžasná poslankyně Olga Havlová. A nyní poslední příspěvek před úžasným vystoupením Tomáše Ortela, na které se všichni už těšíme. Ale ještě k nám přichází pan Miroslav Štefl. Dobrý odpoledne přeji, přijel jsem sem až z Domažlicka. Navážu na myšlenku nebo na příspěvek paní Olgy Havlové, co se týče geneticky modifikovaných organismů, čili potravin. Jo, většina z vás si určitě bude myslet, že vám se to stát nemůže. I tohle jsem si myslel já, ale když vám potom vyhlásí to kouzelné slovíčko zhoubne, svět se vám zhroutí. A pro mě se zhroutil asi tak, že jsem tady mezi váma a neumím to zkousnout, tohle svinstvo, co nám připravujou naši politici. Geneticky modifikovaný organismy, jsem přitáhl Babiš, věřte tomu, že to tak je. Ano, a to je pravda. To je pravda. A víte, co to je geneticky modifikovaný organismy? To je Monsanto, ohromná korporace americká, která má na svědomí tuny napalmu ve Vietnamu. Když se zaváděly geneticky modifikované potraviny nebo organismy, bylo nám to vysvětleno asi tak, že ty rostliny se budou sami bránit. Ano, ale zapomněli nám říct, že ty rostliny jsme museli geneticky upravit, aby byli schopni doslova chlastat jedy, který se na nich do nich hrnou, a potom jsou soběstační v ochraně proti hmyzu, proti plísním a tomu všemu. Jestli to tady je, nebo není, věříte tomu? Je to tady. Přiznal mi to sám pan Veleba, který ho mám v přátelích, po jedné diskuzi, že modifikované potraviny nebo organismy jsou jenom kukuřice. Kvůli jednomu broukovi, už si nepamatuju, jak se jmenuje. Ale ono to je jedno, jestli to je jeden brouk, anebo to jsou haldy brouků. Furt je to geneticky modifikovaný. A umí to, neže, jak říkají nám doktoři, může to způsobovat rakovinu. Rakovinu to způsobuje. Jo, konzultuju to, ty svoje problémy s doktorama, který žijou, prostě přednáší po celém světě. Přiklání se k tomu, že tohle je to v lymfatickém systému, za to způsobují postřiky všeho druhu, hlavně rondu. Takže teď ukončím ironicky. Nechte si chutnat geneticky modifikované potraviny. Máte je kolem sebe, věřte tomu. Děkujeme moc, Miroslav Štefl. No jasně, že jdeme už. Tomáši! Tomáš nastupuje, je nachystaný. Dáme tu zelenou, ne? Zelenou! Hoď to mé! Zelená! Hoď to mé! Konečně!
ráda, že jsem si nevzal toho šišku s sebou. Krásné odpoledne, krásné sváteční odpoledne vám všem přeju. A já jsem sem byl pozván tady na pár songů, které bych měl zahrát. A tak vám tady pár songů zahraju, protože mluvčích tady bylo dost. Já jsem se vydal na cestu hudební, tedy promlouvat lidem pomocí songů. Jmenuji se tady Tomáš Ortel, což asi budete vědět, kteří z vás. A tak mi dovolte tedy přispět tedy k tomuto shromáždění zde v povozovkách slavnostnímu právě skladbama, který definují tu naší společnost tady. Co se od nás chce? Chce se od nás hlavně to, aby jsme hodně pracovali. Hodně pracovali, málo přemýšleli, odezdávali daně. A právě o tom je tato skladba s názvem Marnost. Samej ten prašivý, mizernej život, člověk, aby jen jak mesek dřel, odkartává celý svět mezi prstama, jak med, je to pocit marnosti, co stupně děl. Odkartává celý svět mezi prstama, jak med, je to pocit marnosti, co stupně děl. Krájí jeden den jako ten druhý, klacky pod nohy hází mě stát. Člověk stačí vydělat na to, aby mohl stát a dojít do práce, než bude tuhej. Člověk stačí vydělat na to, aby mohl stát a dojít do práce, než bude tuhej. Pokud suchu a v teple chci bydlet, musím zadlužit rodinu svou. Pak už jenom jako vůl starám se o plnej stůl a složenky z kaslíku řvou. Pak už jenom jako vůl starám se o plnej stůl a složenky z kaslíku řvou. Koláče bez práce nejsou, to přeci ví každej z vás. Jsou však ti, co dostanou prachy, i když nestanou, a u prdele mají nás. Jsou však ti, co dostanou prachy, i když nestanou, a u prdele mají nás. Promiňte mi za ten vulgární výraz v této skladbě. Já moc vulgarizmy nepoužívám, přesto si občas nemůžu pomoct, jiný slovo mi do té skladby nejde. A jako mi ani nejde do této další skladby, jiný výraz pro ty, co nahoře změnili své poslání. Své poslání, myslím tím poslání mluvit za vás, za lid. Všichni politici, co se snaží tedy dostat se nahoru, neříkám, že úplně všichni, ale bohužel valná většina, jsou ti, co si změnili, nebo spíš zaměnili svoje poslání za biznis. Za biznis, který stojí neskutečný peníze nás všech. A já bych právě jenom jediné slovo pro ně měl. Svině. Hodiny chci posunout a ukončit váš čas. Na troji zubec nabodnout a ať vás vezme čas. V očích máte žiletky, na jazyku jed, mezi sebou zápletky a kolem hupí hned. V očích máte žiletky, na jazyku jed, mezi sebou zápletky a kolem hupí hned. Srdcí místo odvahy jen zbavělost a strach, lenost místo námahy a v mozku
střelnej prach. Zlatem se tu otvíraj i brány z ocele. Chudí tady umíraj, poslyšte přátelé. Zlatem se tu otvíraj i brány z ocele. Chudí tady umíraj, poslyšte přátelé. Přestane se nadávat a přestane se smát. Lid se začne nabádat, že sám ovládne stát. Kdo z vás se pak nabídne uchopit českou zem? Do pozisku netíhne a má hlavu s rozumem. Kdo z vás se pak nabídne uchopit českou zem? Do pozisku netíhne a má hlavu s rozumem. Děkuju vám moc krát. Děkuju vám moc, že tohle byla skladba s názvem Zlín. Jak už tady bylo řečeno různými lidmi, že třepení sil tady bohužel je. Je to už jenom z toho důvodu, že tady je xx různých podobných sešlostí, podobných spolků, co se prostě nějakým způsobem mezi sebou nemusí. To třepení je hrozně složitý a prý dochází k polarizaci společnosti. Ta polarizace a štěpení je neskutečná negativní vlastnost nás všech, to, že hledáme to, co nás spíš odděluje, než to, co by nás sjednocovalo. A právě i na tohle téma, tedy na takový naše švejkovský, mám skladbu, která nese název Oportunismus. Stůj, řekl chromej, křič, když luchej spí, tak mluv, zahoupí němej, ať plave ten, co se topí. Přeš, bez rukej radí, a běž z levozejčka, tak hleď, kam slepej hodí, a bez nohej chodí po špičkách. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty svinstva v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správný čas. Podhoubí tu plete a sní vlna odporu, těž se můj ty světe, nevím, zeme pomoru. Stát plnej švejků, hrát si s náma smí, stovky různých fejků, kdo je ten pravej, kdo to ví. Smích prej chmury léčí a hřích se odpouští, tak proč jsou tváře v křeči a čest se žilou vypouští. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty svinstva v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správný čas. Podhoubí tu kvete a sní vlna odporu, těž se můj ty světe, nevím se nepomoru. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty svinstva v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správný čas. Podhoubí tu kvete a sní vlna odporu, těž se můj ty světe, nevím se nepomoru. Já jsem tady nebyl od začátku, je pravda, že jsem měl lehké zpoždění, takže jsem neslyšel úplně všechny témata, které se tady projednávali a řešili. Každopádně téma, který asi zřejmě tady bylo určitě probíráno,
je téma islámu. A tak mi dovolte tedy, abych i tuhle skladbu zařadil do dnešního mého repertoáru zde. Skladba, která poukazuje na nebezpečí, které určitě radikální islám představuje, zvlášť když se mu zde dělá tak dobrá půda. Zemi křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví. Proč kostel nestaví arabských zemí a proč země má všude jedno smích? Je to prokletí, cítím se zajetí mediální lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až půlce budou stát a odbyt mu svůj řád. Cítit se budou v Prahu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, jí jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co hrdou zem, diskutovat chtěj s arabským drahem. Xenofobní strach píje na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti vzjet. Kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou. Tam, kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v Prahu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jí jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v Prahu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jí jen o to snahu, zastavme šílenství. Děkuju vám! Děkuju moc krát. A dovolte mi tady nechat zase opět pódium někomu dalšímu, kdo vám tady určitě má co říct víc než já. A rozloučit se s váma zároveň se skladbou, kterou bych chtěl se i rozloučit s takovýma veřejnýma vystoupeníma, co já tady vlastně dělám, protože to už je, předpokládám, nějaká 15. takováhle veřejná akce, kde jsem se zúčastnil. Oni se lidi takhle krásně sejdou, zanadávají se, zakřičí, rozejdou se do svých domovů a tím to vlastně skončí. Maximálně si pošlou potom pár fotek po Facebooku nebo tak. Je to smutný a já právě vím, že se o mě říká často, že jsem radikální a podobně. Já bych jenom říct, že právě touto skladbou, kterou bych se s váma chtěl rozloučit, je právě ta skladba, kterou bych chtěl potom zahrát někdy, až bude tolik český lid na kolenou a bude chtít tady opravdu něco změnit. Slmu pustoší a můj strach ztrácí sílu a já dál do uší budu štěpovat ti víru. Rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit háhl, pravdu svou v srdci měj. Plivni jim do tváře, rovně stůj, naslouchej, nenech mluvit háhle, pravdu svou v srdci měj. Plivni jim do tváře. Lidé jsou neměný, okolnost je tvoří, bez zbroje brnění, v sobě hledáme příkoří. Každej z vás je pak sám svýho štěstí strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že
následujem vůdce, každý z vás je pak sám. Svýho štěstí strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. Strmej pád a pak chlad, chodníků jim patří, v dějinách moudro brát, pomůže nám bratři, nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu, nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Vyházíme je! Budoucnost já vidím temně, vyházíme je. Rozkradače český země, vyházíme je. Ať zhyne panská arogance, vyházíme je. Poslední to naše šance, vyházíme je. Děkuju vám moc. Strašně moc, takže my se sejdeme zase večer v Plzni ještě. A to, takže opravdu všichni už jako až nad hlavu za dnešek. Přátelé, ale ten Tomáš Ortel, to není obyčejný zpěvák. Nesmírná hloubka a moudrost, která je v jeho písních, nemá v téhle zemi konkurenci. Jeho odvaha, se kterou vystupuje, nikdo jiný v tomto státě už vůbec ne v uměleckém světě si tohle netroufne. Je to novodobý Karel Kryl, važme si ho a až bude teďko slavit, nezapomeňte všichni hlasovat. Zaslouží si to. A já si myslím, že můžeme na rozloučenou Tomášovi ukázat, kdo všechno z nás, kteří jsme přítomní, ho bude volit ve Slavíku. Teď! Tomáši, děkujem. Tomáši, děkujem. Děkuji. Děkujem. Tomáši, děkujem. Tomáši, děkujem. Dobrý, přátelé, už se blížíme k samotnému závěru. Já jsem měl tady říkat něco o pravdivosti, jestli jste to někdy slyšeli, Česká televize, Český rozhlas. Oni to s námi myslí dobře, oni nás vychovávají a dávají nám ten správný úhel pohledu na pravdu. Já to všechno a jsou tu s náma, ale přátelé, nám to nevadí. My víme, jaká je pravda, my za pravdu jdeme, my pravdu šíříme, mluvíme a žijeme. Takže jenom malinkou informaci, v červnu jsme udělali před zpravodajstvím ČT24 demonstraci, kde jsme jim to všechno laskavým způsobem vysvětlili. Byla tam celá naše politická scéna. Mimo jiný jsme tam měli tyhle ty zcela nepravdivé nápisy. Přečtete to? Obávám to přečtu. Multikulty nechceme, bránit národ půjdeme. A potom tohle pomlouvačské heslo jsme tam měli taky. Já vám to přečtu, ty, co jste vzdáru. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. A mnoho dalších. Takže já se uříznu tím moje vyprávění o manipulaci s naším vědomím a svědomím. Končí a blížíme se k závěru.
No, je to všechno. Takže přátelé, teď si pustíme na závěr ještě jednou hymnu a potom máte dvě možnosti. Buď půjdete s Luckou Haškovou, která povede průvod a s Markem Obrtelem do města, nebo chvilku můžete zůstat a my tady zcela výjimečně na vaše přání zařadíme ještě krátký dovětek. Fox, Populi, Fox Dei, hlas lidu, hlas boží. Už tu máme uzavřené přihlášky, takže několik z vás dostane možnost tady promluvit s limitem maximálně 3 minut. Takže teď jsme v obraze, dáme si na závěr hymnu, tím ukončíme oficiální část, pak bude hlas lidu. Ještě jednou opakuji, buď to s Luckou Haškovou a Markem Obrtelem do města, nebo tu můžeme ještě chvilku zůstat a popovídat si. Tak. Voda hlučí, polučina, bory šumí po skalinách. V sadě skrý se jara krev, zemský ráj to na pohled, a to je ožiju. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožiju. Přátelé, děkuji vám. Poslední vzkaz k našemu prezidentu republiky. Pane prezidente, stojíme za vámi, jako vy stojíte za námi. Děkujeme, spoléhejte se na nás a svorní věrní zůstaneme. Tak, teď přidám slovo kolegům a ještě bych měl teďko... Takže, máme tam přihlášeno několik... Jo, tady, pardon, už je to tady. Takže máme ještě přihlášeno několik řečníků, kteří stojí velice o to vám něco říct. Takže první by byl pan Zdeněk Ponert, občanský aktivista, jestli je ještě zde. Jestli je tu pan Ponert? Není, dobře. Je? Jsem si dovolil. A tak pan Ponert už z davu za námi kráčí. Něco už na nás houká, nejsme my. Takže rychlovkou, 2 minuty, předávám mikrofon. Tak to je opravdu pro skalní lidi, kteří tady vydrželi takhle dlouho, takže ahoj lidi. Rád bych vás pozdravil a chtěl jsem říct jednu takovou věc, která tady ještě nezazněla možná. Já se cítím jako jeden z většiny 70% občanů, který nevolili a který vyhráli tyhle ty volby, které tady byly. A na základě toho vám chci říct jednu věc, že bude teďko probíhat pouť po Československu roční. V každé vesnici, v každém městě se zastavíme s petičním stánkem občanů Československa. A budeme vám říkat jednu věc, aby jsme se teď už veřejně postavili za to, že odmítáme politické strany ve volbách.
že nebudeme volit a že příští rok na tuto dobu budeme vyhlašovat generální postelovou stávku, kterou budou moci podpořit i policisté, protože oni nesmějí stávkovat, ale můžeme být všichni jako národ jednotný a můžeme být nemocný. Za jeden požadavek, a to je, pane prezidente, otevřte Vladislavský sál k veřejné diskuzi nad tvorbou zákona o referendu. To je asi tak všechno, co bych vám řekl. A příští rok zůstaňte holky a chlapi v posteli. Ahoj! Tady všechno, všechna změna začíná a končí. Jak má na krku pán ten transparent. Změníme svůj žebříček hodnot a změníme světový řád. Velká pravda. Výborně, takže ještě se hlásí o slovo paní doktorka Marie Kindermanová, místopředsedkyně Nespokojení občané. Dobré odpoledne. Já jsem vás chtěla seznámit s nechtělými našimi bohatými zkušenostmi, protože my jsme založili hnutí v roce 2008, protože jsme se rozhodli, že 99% české populace naštvané spojíme dohromady a půjdeme proti rozkrádání našeho státu všemi vládami, které tady byly. Dokonce jsme udělali petici Už vás máme dost, kterou podepsalo hodně velké množství lidí. Rok a půl jsme jezdili sem do Prahy na Václavské náměstí. Byli jsme vyháněni, nechtěli nám dát elektrický proud, takže neustále jsme měli spousty problémů, přesto jsme vždycky tu akci udělali. A protože jsme chtěli se poučit z roku 89, kdy jsme zjistili, že vlastně veškeré dění rozhodli herci a studenti, tak jsme chodili po vysokých školách a žádali jsme je, aby nás podpořili na tom Václaváku. Jezdili jsme po divadlech. Herci se divili, čemu se divíme a co se nám nelíbí. Našel se jediný majitel jednoho divadla, který řekl: já vím, vy máte pravdu, ale co mám dělat? Já jsem v pronájmu, tady majitel je ODSák. Já si nemůžu dovolit vyhodit 40 lidí, který živím, na dlažbu, protože bych to divadlo mohl zavřít. Chodili jsme po vysokých školách, včetně FAMU. Tam se sešli s námi studenti, ten jejich parlament, dohadovali se s vedením FAMU a sdělili nám, že oni jsou studenti a jsou tedyž apolitičtí, že oni do žádné politické akce s námi nepůjdou. A jak jsem se podivila, že najednou FAMU dává na svá okna prapory, které tady vůbec nemají co dělat. Najednou jsou političtí, když měli hájit naše zájmy v našem státě, tak to asi političtí nebyli. Takže my jsme právě těmito zkušenostmi, jsme bohužel získali mnoho negativních zkušeností, protože jak jsme chtěli spojovat sdružení, hnutí a strany, tak se nám to nezadařilo. Bohužel je tam velká rivalita a každý má pocit, že on má právě tu správnou stranu, která by měla být ta jediná. Takže nás opravdu mrzí, že jsme, nepodařilo se nám, jedině jsme, co se nám podařilo v Chomutově, kde jsme vlastně doma, že se nám podařilo zlikvidovat ODS ČSSD, která tam kradla společně celá dlouhá léta, a přes Kamencové jezero jsme se vlastně dostali i do médií, takže se o Chomutově začalo mluvit. A já bych chtěla říct jako kantorka, že mě velmi trápí, že máme dějepis podle toho, jak se komu hodí, že se mladým lidem vymývají hlavy. Oni opravdu nedostávají žádné informace objektivní. Je to všechno uděláno tak, jak je to momentálně našim mocným pochuti. A strašně se mě dotýká, že pokud my podjedeme ženy do zahraničí, někam tam, kde rozhoduje islám, že se musíte obléknout, nemůžete si dovolit se slíknout, že jo, nebo jít do chrámu bez pokrývky na hlavě. A oni nám tady chtějí, teďko na nás tlačí, že budou chodit do škol v šátcích, dokonce jsem dneska četla, že chtějí modlení. V čase výuky chtějí mít čas na modlení. Takže my se máme přizpůsobovat jim a oni tady chtějí být
Oni tady chtějí s náma žít a chtějí si prosazovat svoje věci. Já jsem hrdá, že máme prezidenta Zemana. Je to první prezident, který je inteligentní, vzdělaný. A navíc první, který nerozkrádá váš stát. Který opravdu říká pravdu, to, co si všichni myslíme. A já mu fandím a doufám, že tam vydrží hodně dlouho. Děkuji za pozornost. Já myslím, že podepisujeme každé slovo. Tak, ještě tam je... Ještě tady máme verbu mikrofon. Ještě pan Jaroslav Kučera by vám chtěl říct docela zajímavou takovou otázku. Dobrý den, já nejsem zvyklý moc mluvit, jako na veřejných vystoupení už vůbec ne. Jsem, jak se říká, nepopulárně obyčejný člověk, když se obyčejný necítím. Chtěl bych tady mluvit o Václavu Havlovi, hlavně o letišti. Protože to letiště bylo největší svinstvo, který bylo, ale musíme ho přejmenovat. Ale proto je potřeba schánět lidi. Já jsem založen na Facebooku iniciativu, mám tam jenom přes 1000 lidí. Často tam jako to napadají lidi, že jo, přidají se za členy, napadají příspěvky, urážejí prezidenta. A taky bych samozřejmě byl proto, aby prezident, urážka prezidenta byl trestný čin. A nevidím to jako ostudu, protože dneska jsem byl na Václavském náměstí a mluvilo se, že komunisté měli to jako trestný čin ve svém zákoně. Není to pravda, že to měli pouze komunisté. Ten zákon platil do roku 98, platili za Havla. Takže za Havla se nesměl urážet Havel. Dneska havlisté říkají, že to je přežitek, že se nesmí prostě tento zákon znovu obnovovat. Já říkám obnovit ne, a opakovaně urážka by měla být trestána vězení. Neříkám, když někdo se opije v hospodě, řekne, že prezident je blbec, neměl by to říkat, ale opakovaně účelně urážej, promyšleně urážené urážky by měly být trestány vězením. A to je asi to, co jsem vám chtěl říct. A hlavně popřemýšlet přejmenovat letiště a schválně podporovat, protože to není jednoduchý přejmenovat, prostě musí být podpora veřejná. Musí být petice a když bude hodně podpisů, tak se s tím musí zabývat senát, musí se s tím zabývat hlavně pražský magistrát, který to podpořil. Pražský magistrát musí podpořit přejmenování. Když podpořil už jednou přejmenování, tak nemůže zvýhodňovat pár havlistů, musí jednat prostě nestranně. A děkuji vám, omlouvám se, já nejsem zvyklý moc mluvit, tak asi je to i vidět, děkuju. Ale bylo to super, děkujeme. To byl konečně příspěvek. Pan Čerešňák chce ještě mluvit. Rychle, ale musíme to vzít fofrem. Dobrý den. Dobrý navečer, my vážení spoluobčané, jsem bývalý havíš, 25 let v dole. Byl jsem jedním z těch, kteří jsme se v 89. roku postavili proti UVKŠČE a trošku jsme to rozpoutali. Bohužel, hoď, nevěděli jsme, že bude na lidech spáchaný tento velký podvod. Další podvod byl ten, že Václav Havel byl vůbec prezident a potom po něm Václav Klaus. Totiž zákon 327/91 zbírky, článek 1, 2 jasně říká, že rozdělení státu může být len referendum. Dal jsem na toto trestní oznámení. Rovně zákon 424/91 zbírky, paragraf 5 říká, že do poslanecké sněmovny se nemůžou kandidovat jednotlivé politické strany, ale jen kandidáti politické strany, které jsou v parlamentu a v senátě, to je obyčejný podvod na lidech a nic jiné. A teď vezme to takto. Ústavní soud porušil přísahu. Porušil dále přísahu všetci prezidenti, poslanci, senátoři. Ústavní soud měl vydat nález ústavního soudu, že bylo nelegální rozdělení státu, ale nic takového nevydal. To znamená, že celá justice je zkorumpovaná, vláda zkorumpovaná, státní sféra zkorumpovaná. Proto vyzývám
nejvyššího státního zástupce pana Zemana a policejního prezidenta Tomáčka, a tyto lidé, kteří tady vytváří genocidu našeho národa a jsou sazení do vězení, ať je započato vyšetřování. Jiné cesty není, proto vyzývám všechny občany Havíře o sjednocení a ten národ se musí spojit, v jednotě je síla, jen takto dokážeme tyto lidi porazit. Děkuji vám za pozornost. Takže děkujeme a poslední pan Štědroň z Ostravy, pan Rostislav Štědroň z Ostravy, prosím. A rychle, pane. Dobrý den. Zkuste se, prosím vás, ještě soustředit chvíličku, všichni už to pryč. My jsme byli pozváni dvěma pány a tam je větička, že budou navrhovaná i řešení. Já jsem slyšel řadu dobrých věcí od toho pana Vojáka, od paní Kindermanové, od paní Havlové, teďka od toho Havíře. Pan Princ to zdefinoval. Jsme samozřejmě v rozkradené zemi. Místopředseda nejvyššího soudu České republiky hovoří o rozkladu státu. Protože mám už jenom několik vteřin, prosím vás, to řešení není jenom zákon o referendu. Jsme na tom pracovali asi 13 měsíců, po 16 letech práce v politice, protože jsme začali v listopadu 89 v Ostravě. To řešení je nová občanská ústava České republiky, která bude přijata po dvouletém celonárodním diskusi. My jsme připravili po těch 13 měsících první návrh, je na internetu, nic si nepíšte, protože si to nezapamatujete, ani si nezapíšete, ale stačí si pamatovat moje jméno, já se jmenuji Radoslav Štědroň. Pod tím názvem najdete nový text, zadání nové ústavy České republiky, která řeší úplně všechno, co jste dneska slyšeli, od islámu až po geneticky modifikované organismy. Skutečně tam je 80-90 základních problémů, které je třeba vyřešit, protože stát je zhnilý a vy se všichni tady v Praze zabýváte tu opravou klíky, střechy, komína a tak dále. Srovnat barák starý, který byl postaven na podzim roku 92 a postavit nový. Po ústavodárném procesu, který bude trvat 2 roky, bude se ho účastnit 8,5 milionů voličů této zemi, připraví si definitivní text té ústavy a pak bude všechno vyřešeno. EU, NATO, islám, potraty, eutanazie, odvolatelnost politiků, financování politických stran, úplně všechno. Prosím vás, předejte to dál, tu informaci. Řešením není nic jiného, než nová ústava, protože žijeme v totálním rozkladu. Zkuste si to zapamatovat. Vzkaz od Radoslava Štědroně. Ano. Nashle. Děkujeme moc. A tady to máte písemně. Určitě. Najdete to na www.kongres.cz. A tady to je. A tady je to řešení. Takže tady máme ještě řečníka pod pódiem. To je řešení. A to nevymyslel tenhle pán. Takže přátelé, vám, kteří jste tu zůstali, i těm, kteří odešli, děkujeme. Byla to akce, myslím, zajímavá. To je inženýr Dlouhý. Voláme nějakého pana Dlouhého, aby se přišel. Děkujeme všem policistům, děkujeme těm, kteří tu dělali pořádkovou službu, že všechno proběhlo v mezích zákona, bez jakýchkoliv konfliktů. Myslím, že to je dobrý příklad do budoucna a nemáme se za co stydět. Tak Honzo, teď máš poslední slovo ty. Vážení přátelé, co jste zmrzlí, vydrželi, všem vám děkuju a poděkování zaslouží i naše ozbrojené složky a myslím, že naším shromážením jsme jim ukázali, co jsme a že dokážeme všechno dělat v poklidu. Mějte se krásně a šťastnou cestu do svých domovů. Díky!